Takže čo, ja si tam udašenské máme. Crossfity, že jo? Jo. A dneska jsem tady společně, už jste asi poznali, s Matým. Nazdar. Takže já to nemusím okecat a jdeme na to. Maty, a já nevím, jak se to hraje, prosím tě. To mám ti to ukázat. Mám to sežrat. Ne, počkej, jo. Já ti to ukážu, jo? Počkej, a tady ty mám ne, taky sežrat. Ne, dělej, dělej, musíš je dneska vzít. Jo, jo. Počkej, já ti to ukážu. Jo. Teďka hraju já, jo? Teď hraje Maty. Prostě takhle. Mej, dívej, jo, tady nějaký bílej panáček. Jdeme tady na tu dvanáctku. Jdeme tam za ním, jo, tady. Tady ty... Retardy dáme pryč. Mhm, tak, tady sežerem. Tak ty chcou. Dobrý. UF, Bíklet, Bí, co? Byli jsme devátí, nebo ne? Jako já jsem to viděl, jenom můj kamarád to hrál, takže jako... V pohodě. Podíváme se na skins. Už tady máme nový, ale dáme si zelený, no. Růžové. Prostě jenom ty bílý. Yes! Jdeš na ty bílý a až tam přeběhne někdo takový se žlutým, tak prostě na ně běž. Doufám, to je lidi se, dobrý, jako. Doufám, že se vám to bude líbit. Doufám, že to nebude zase tak moc nudný, ale jako... Takže zatím... lidi dejte určitě like, když se vám to bude líbit. Nebo když se vám to fakt nebude líbit, tak dejte dislike. Kdo to je? Tamta. Ne. Běž na... No, běž. To. Jako nejsme v tom úplně nejlepší, ale to jedno. Ale... Já potřebuji být třetí. A musíme být jako... Skin. Zlatí. Tak ty jsou tvoji. Pojď. Yes. Jseš... Jsem první! Ne, počkej, jseš třetí. Ne. To jsem já. Aha. Templar. Sakra, do Voidu nemůžu spadnout, že jo? Ne. 60 sekund. To máš na čas, jo? Takže rychle. Pozor, tam. Další hru budu já. Ne, on má 104. To je parda. Hej, já můžu takhle procházet, jo? Nebo nemůžu? No, nemůžeš. Ale máš jich teda už dost. Jestli jste to neviděli, tak asi pro vás to bude šok, protože jako... jako tolik... Ale já se... Díček, počkej, já se... 30 sekund. Šup. Ne, já jsem čtvrtý. On mě předehnal. Ježíši Mariánko. Pojďme mě. Jako nevím, jak se na to dívají jako diváci, ale jako pro mě to je trochu... jako... divný, no. Mutanti neběží ho všude. A určitě dejte vědět, jestli se vám líbím nebo ne, do komentářů. Jo, jestli se vám líbí, samozřejmě jako G. Takže... G? Aha, ne, to ne, jako... Teďka tak budu teď, hrát teď zase já. Teď jde Maty. O, mám nový skin. Takže... Já se tady podívám a můžeme... Jede se autobus! Můžeme tady mít nějakýho pavouka. Tady ho vidíte. Tady ten pavouk. A já si vezmu tady ten nový skin. Mám select a jdeme. Pojď. To ani jestli budeš lepší než já jsem měla 110. Doufám, že se vám to líbí, ale je to takový prostě divný, jak tam prostě ty chlapečci hezky tam běží, jo, hezky, co? Ježi, co dělám? Co dělá? Hej, tak to jsi blbej! Počkej, teď tady jsou... Já půjdu semka. O, tady jsou lidi. Mňam. Mňam. Já jsem jak zombík. Požírám lidi. Tak jdu zase já. Uvidíme, jestli budu lepší. To nevím, no. Asi budeš lepší. Protože to tak vypadá. Ježíš, tak tady jich je. Minuta si do konce. Lidi. Hej, já chci už takový ty žlutý. Mhm. Žlutý nedostaneš. Kvůli těma žlutýma jsem byl čtvrtý, protože... Prostě... Pojď, vem to. Co utíkáte? To jsem byl dobrý. Cuvás. Ježíši.
Ježišmar, ty máš to právě 46. Máte ty seš třetí. To ano. O, tak tady. Dobrý, seš třetí. Musíme tady požerat. Tam běž. Dobrý, oni se zase tady budou spawnovat, takže dobrý. O, tak tady jich mám. 30 sekund, pojď, rychle, šup. Myslíš ale furt lepší než já. Aha, ještě on má 108, musím... Ne, to musím nazbít. Oh, yes! To si děláš srandu, ne? Co druhé, yes. Oh, bože, ne. Dělej, běž! Já chci... můj bože, já jsem první. Máš 40... A vidíte to, jak se to úplně buguje? Pane bože. Ty máš 540. Já už ani nemusím hrát, jako... Můžu? No, Matý zvíral! Yes. Jsi první a o to nám dneska šlo, že jo, Matý? Jo. Doufám, že se zase video vám líbilo. Když děláš? Tak, když tak dejte. Co děláš? Tak jo. Ještě nekončíme, lidi, ještě se dáme. Určitě se podívejte na Lego příběh. Je to fakt dobrý. Tak to máš teda hodně. Skins. Jo, dám si tady toho machra. A jdeme. Čau. Nazdár. Ale to bylo úplně dobrý. Teď vás porazím. Šmejdi. Teď můžete... Můžete jít ke mně. Hej, ty jo. Jsem 17, ale dobrý. Já jsem odešel. Bam, pua. Pozor, creeper, utíkej. Vidět. To je teďka na mě spadla taková můra, která... Vem je. Musím je vzít. Beru je. No, ti jsou poslední. Máš je, no. Beru je. Beru je. Dobrý. Kajle, pojď. Já jsem první. No tak ty to máš slabý, jako ty tam máš nějaký nuby. Dívej, kolik máš, počkej, já se podívám. Tady nevidím, to máš tam nahoře. 125. 137. Tak to je krásné. Já jsem měl, myslím, 500. 550. 550 jsi měl. Já tě asi nepřekonám, to je jedno, ale jsem první. Počkej, ale třeba když potkáš takový ty... Někdo, kdo je jako třeba druhý, jo, tak ten jich má 137 a když je potkáš, tak... Hele, hledej červený, dívej, běž tam. Tam rovně, vidíš to? Tady ti to ukazuje, co tam mají. Jo. A nejsou první. Počkej, 200, 212, 210, ne, už je víc, takže... Teďka už asi nad něho nebudeš mít. Teďka tě může zabít. Neběž na ně. Jo, tady jo. Dobrý, musíš je vzít. Ty zelený, jinak. Dělej! Yes. Hezky je tam, kýbuješ. Dobrý. Jo, první! První místo patří mně! Yes. Počkej, kolik za rád hrál jsi ty? Kolik? Jedno. Tak teď půjde ještě Maty a ukončíme to. Takže máme hada, mám nějakou, počkej, takže já si dám hada, ale hadi ty jsou dobrý, on to měl jeden kamarád. Mluv na hlas. Já vím, no, já prostě nejsem zvyklý tak na takový. Také mluv, hej, Máre, no. To zase tak ne. Pohodě. Pavel mě tady trochu škádlí. Martian L. Petra. Promiňte. Ježíš, mě to teďka ale nějak nejde. Lidi, vy už víte, jak se jmenuje. Jak se jmenuje. Mám je, pojď. Maty, oni už ví, jak se jmenuje. Počkat, já je chci sežrat. Proč mě to nejde? A jo, vlastně u nich bylo víc, jako... Ale tak jako... Počkej, já se ještě zahru, ty zhrál dvakrát a teďka dvakrát. Ale protože ty zhrál třikrát, jo? Ty jsi hrál vlastně ještě jednou? Ne, tohle je naposledy, protože už natáčíme dlouho. Až kolik natáčím, se tady podívám. Už natáčíme 9 minut. 10 skoro. Jo, aha. Ne. No, tak bohužel nic. Počkej, ještě dáme... Ne. Takže doufám, že se vám video líbilo, tak dejte like, jestli tak dejte dislike.
A pokud jste na tom kanále nový, tak určitě zanechte odběr, like, sdílení a napište mi nějaký komentář. Já se budu těšit u nového videa, takže zatím čau. Ještě tam máte jedno takový... takovou prozbičku, napište, jestli se vám líbím nebo ne, jako nemyslím, měla jestli nevidíte, ale prostě, jestli se vám líbím, jak s Martianem LP natáčím. Takže, jestli jo, napište jo, jestli ne. Tak a lidi, ne. Ještě vám něco řeknu, Matyáš je bývalý youtuber. Jo, bývalý youtuber, už tam nejsem. Měl asi, já nevím, kolik odběratelů. Já nevím, já jsem se tomu vůbec nevěnoval, tak jsem skončil. Dobře, tak lidi, zatím čau!